Nebo snad ještě panáčka? Já nevím. Doslova mě mučí obrovský vnitřní rozpor mezi tím, co chce moje tělo a co chce moje duše. Tak nějak čím dál tím víc pociťuji strach z partnerského sexu. Ale, Richarde, se mnou se nemáš čeho bát. Já nevím. Jaroslava Pleváková, 19 let, má hroznou smůlu na kretény. V 17 chtěla odjet do Bombaje s učitelem angličtiny, ale byl to kretén. V 18 byla jogínkou a hezké výsledky měla i v kurzu holotropního dýchání. Ovšem jen do doby, než se ukázalo, že vedoucí kurzu je ale hrozný kretén. Letos v lednu poprvé hořce uvažovala o sebevraždě. V současnosti se touží setkat s Dalajlámou. Richard Klech, její nejnovější objev.